Zřejmě. Dámy a pánové, a ty taky, Pluto? Už je tu velký, slavný a úžasný kouzelník Goofy! Já jsem ten slavný kouzelník a ukážu vám hned, jak z klobouku se holuby teď vydávají vlet. Na překvávku se připravte a hlečte, co tu pro vás mám. Páč brzy také dojde vám, že svět je plný kouzel. To je nuda.